video. Máme. Teďka máte. No jo. 1-0. Ne, hej, hrajeme od znovu. Mobilu to poděkuj. Jo, 1, já mám 0. Já zase... Gol. Nebyl. Já vím. Však tady díro. Já vím. Au! Co je? 1-0. 1-1. Hrajeme 5 minut. Mám. Hej, mě teče. Já! Nebyla. Já byl. Ne, vyhrál jsem. Já, ty vyhrál si. Vyhrál jsem! Jsem nejlepší fotbalista. Tak čaute. Jen takový malý video. On nechtěl penalty přijímat ani zápas, protože já jsem vyhrál, tak čaute.